Mixer, Show na Očku pokračuje, jsme na youtuberingu, naším hostem je taky Vláďa, čau. Ahoj, ahoj. Jak si užíváš zatím letošní ročník? Ale nasal atmosféru plnými doušky. Jaký je den youtubera na youtuberingu, co jsou tvoje povinnosti? Ale hlavně je, že tady musíš fakt přijít včas. To si budeme povídat, furt musíš jako skoro jako takový děti, že jo, tak tady chodit jako polovina přijde jako pozdě. Ano. Takže přijdeš, musíš se ohlásit, že jo, koukáš na svoji zónu. No a pak jak je ohlášení, tak už pak musíš lítat ze zóny do zóny na programy a točíš se až do večera, kámo. Není to prostě, ne, prostě. Je to náročný stíhat celý tady ten den? Pro tebe? Tak když máš na to vyhrazený celý čas, tak jako ani ne, ale když jako přebíješ ze stage na stage a nestíháš svoji zónu, tak je to asi těžký, no. Ale já to zvládám úplně v pohodě, já jsem úplně v klidu, nevím, co furt jsem děčný dělat. Já jsem úplně v pohodě. No a ty máš dokonce i svůj stánek tady, no, svou zónu. Mm-hmm. Mikiny jdou na odpis, respektive... Jo, jde to, mám radost, hoši, dneska to fakt? Slavím. Takže bude oslavička, bude oslavička. Tak jdem na to, no, držit musím. Na tebe mám prosbu. No. Dívají se mladí lidi, kteří by chtěli točit videa. Mm. Dáme jim nějakou radu, jak na to, jak začít, co je potřeba udělat. Na to podle mě není žádná rada, to musí být každý člověk, musí být svůj a to je všechno. Fakt? No tak jako když je člověk svůj, tak jedině takhle zaujíme, ne? No ne, tak potřebuju si koupit něco, ne, abych mohl. Tak to je jasný, že každý nebude. No stačí vytáhnout jako telefon takhle a jako natáčet. Teoreticky jo. Fakt, teoreticky se já normálně mobilem se dá udělat video, proč ne? Jo? No ale pak je potřeba to postříhat. Ale to fakt není o tom. Je to o nápadu? Je to o nápadu a o tom, co člověk do toho dá? Každý z nás může být youtuber, dámy a pánové. Ano. Je potřeba chtít. Ale musí mít jako takovou dobrou energii. Pojďme se dostat k muzice. Co rád posloucháš? Hele, jako rap a někdy takovou vážnou, abych se uklidnil, víš? Nemůžeš furt poslouchat rapy a takový, protože co se jako v dnešních textech dozvíme, takže každý to dokázal, že? No počkej, vážnou myslíš Mozarta, Bacha a tak dál? No, něco jako mezi. Jako ale... Fakt? No jako jo, musíš to poslechnout někdy. Protože to je hudba, že jo? Mhm. A o to se to všechno odvíjí. To je pravda, to jsou základy hudby. No. Vidíte to, na youtuberingu se dozvíte i zajímavé hudební přesně informace. Tak. Takže ještě vždycky u mě nastává, jedině tohle dozvíte u těchhle mikin. A ještě mi řekni, máš někoho nejoblíbenějšího ze svých kolegů, na koho se rád díváš na YouTube? Ne. Sám na sebe? To jako občas se to prohlídnu, že ho naspadí nebo takhle, ale není úplně někdo, kdo by si řekl, ty ježišmarja, ne, já už to jako beru úplně normálně, že to je práce, že jo. Tak počkej, tak jinak položím tu otázku. Dobře. Poslední video, který tě fakt pobavilo, nebo tě oslnilo, že bylo wow, sakryž dobrý. Ty vole, borci, já vůbec nevím už. Ne? Fakt už nevím, já jako lhal bych, kdybych něco řekl, takže nevím. Tak všechny jsou dobrý prostě. No všechny jsou asi jako, já se dělám na ty špatný jenom. Jo. Fakt, no jako aby ses vyvaroval těch chyb? Ne, abych si jako, já si dělám na ty špatný, na ty nejvíc trapný videa, já se na to dělám já. Aby si zvýšil sebevědomí. Ne, já si říkám, proč se to děje a pak si už na ty dobrý ani nedělám. To je všechno už je pak dobrý oproti tomu, co se dívám, že jo? To je pravda. No teď jo. No tak my si teď dáme nějaký trapný videoklip, který máš rád. Dobře, tak já si dám ten nejtrapnější a to je Eminem a Ed Sheeran, ten River. Je to ono. Je to ono, to je super videoklip. A pozor, my vysíláme na 1. máje. Ano. Takže otázka, co ty a láska? Máš lásku? Možná jo, možná ne, já nevím. Já to tak mám jako vždycky jako takový soukromý. Ale Vláďo. No. Ale tak jako ale každý. No, možná jo, já nevím. Tak nějaký vzkaz někomu zamilovaný? Počkej, jako že mám vyznat lásku. No, tak to jo, tak já to udělám. Nechám to na tobě, tak jo. Tak ať jsou všichni bytostně jako šťastný, ne? Takhle se to říká, jak to je na těch billboardech, ne? Tak abych to dal takhle, já tam nebudu říkat. To je pro tebe všechno, brácho. Teda, ježišmar, já nevím, to mám pro kluka, ty vole. Vypněte to, hoši. Díky, tohle Vláďa, youtubering. Tak jo.